Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme první video z pražské mapy Pražská tangenta. Dneska tady je konkrétně ta linka 200, která vede odsud z Kobylis na sídliště Bohnice. Je to linka, která je dostupná na Discordu projektu Pražská tangenta zdarma. Ten zbytek, ty další linky, tak jsou placený pomocí Patreonu. Takže dneska si projedeme tady tuhle verzi, která je zcela zdarma ke stažení. A třeba si v budoucnu projedeme i nějaký ty placené linky, takže jdeme na to. Jak jsem teda zapomněl dodat, tak máme tady autobus Karosa B961E. Já teda ho nebudu nějak úplně představovat, protože už jsme si s ním několikrát video nějaký dali. Tak ještě tady teda zavřeme dveře. My máme odjezd, já tady zapnu ještě odchylku. Odjezd ale z Kobylis máme tady, myslím jenom z té točny, pak ještě nám to bude počítat samostatný odjezd přímo z nástupní zastávky. Jinak mě trošku tady od té mapy odrazovalo to zpracování právě té mapy, který je takový chabý, protože už teďka tady můžete vidět, že sice tady nějaký baráky jsou, předpokládám, že to budou originální baráky právě odsaď, který jsou tady v reálu, ale celkově je to takový slabý, ale uvidíte i při jízdě, že to okolí prostě té silnice tak je takový slabší. A i co se týče terénu, tak jsou tady docela velké nerovnosti, takže autobus místama docela dost tak jako pohupuje. A třeba chybí docela navigace. Ona jako je, nějaký zastávky jsou označený dobře, ale nějaký jsou úplně špatně. Někde pohupují zvláštně cestující. No prostě je to taková nedodělaná mapa. Ale ona je jako stále ve vývoji, takže asi jako celkem v pohodě. Tak, já jenom vím, jak mám teda přepnout, že jsme tady na té zastávce. No, uvidíme. Protože 12.33, Kobylisy 144, to je právě tady ta zastávka nástupní. A teď mě to ukazuje, že mám 2 minuty zpoždění, což já mám teda asi jenom minutu. Tak, můžeme zavřít dveře. Tak, teď bych měl teoreticky odkliknout ještě jednou. A měla by se ozvat příští zastávka? Jo, dobrý. Jinak co se týče náročnosti, tak tady ta mapka jako náročná vůbec není. Aspoň mě se nějak netrhá, neseká, nepadají tady, no jasně. Nepadají tady FPSka nějak brutálně. Příští zastávka je na znamení. Ale nevím, jak na tom třeba bude ta placená verze, která těch linek má jako několik, jo. Jinak když se právě tady podívám doleva nebo doprava, tak jako vidíte, že prostě ta mapka je prázdná. Jo, což se třeba na pražských mapách od AFG, neboli ty pražský citybusy, mapy pražský citybus, tak na těch se to jako nestává, jo. Protože tam, když se podíváte do nějaké vedlejší ulice, tak je tam většinou třeba nějaká 2Dčková textura, která právě zakrývá ten zbytek té mapy. Ale bohužel tady to nějak řešený není. Tak já si jenom slovím telefon, tak. Jo, takže to mě trošku třeba na téhle mapce jako mrzí, ale věřím tomu, že do budoucna bude nějakým způsobem opravená, vylepšená. Jo, tady třeba vegetace zasahuje až do silnice, což si myslím, že v reálu tady fakt není. Jinak samozřejmě silnice a nějaký chodníky a tak, tak můžeme třeba poznat z nějaké pražské mapy. Jo, tady například máme navigaci zastávku Služská, ale tu my neobsluhujeme. Já si tu navigaci teda vypnu, protože už jsem si ten úsek projel, takže vím, kde zastavujeme. Ona je to fakt kratoučká linka,
Podle jízdního řádu je to tak desetiminutová, nebo je to desetiminutová cesta. Hodně se tady člověk může zdržet na semaforech, to teda je jako fakt masakr. Když na každé té světelné křižovatce tady bych chytl červenou, tak to je jako zpoždění fakt brutální potom. Ale tak to je asi jako všude. Tak, tady máme zastávku Písečná. Písečná, příští zastávka Čimický háj. A někdo si požádal. Nějak předpokládám, že ta mapka bude reálná. Příští zastávka je na Znamení. Aspoň co se týče vedení silnice nebo celkově tady tady toho rozložení, že jo, té mapy, tak si myslím, že to bude odpovídat realitě. Já bohužel tady ty části Prahy neznám, ale předpokládám, že to bude ta reálná mapka. Ale je tady prostě co dolazovat. Nevím, jestli tady v reálu konkrétně něco je, ale příjemně to tady prostě strašně prázdný. Jo, jak si můžete všimnout, tak i ta doprava je taková snížená, ale nevím, jestli to náhodou nemám špatně nastavený, to bych teď kecal. Zase nechci jako křivdit zbytečně té mapě. Ale prostě nic moc tady není, jo. Působí to hrozně prázdně. Čimický háj. Příští zastávka Podhajská pole. A tady je, tady bohužel je blbě zmapovaná ta zastávka a oni tady prostě nenastupují. Takže já si ještě takhle přepnu, znovu ohlásím zastávku a najedu si blíž a oni se pak už chytnou. Čimický háj. Příští zastávka Podhajská pole. Jo, to jsou prostě takový chybky prostě, který ta mapka má. Ale třeba úplně naopak to bohnický sídliště, tak díky kámo. To bohnický sídliště je tady docela pěkně zase zpracovaný. Tam už to tak prázdný není, tam jde vidět, že jako je tam daleko víc odvedené práce, než právě třeba tady v těch místech, jo. Takže tam mě to třeba vůbec nevadí. Tak, tady na to odbočení doufám, že chytnem zelenou. Jo, dobrý, teď chytám samou zelenou. Já když jsem si to před 10-20 minutama projížděl, jestli mě třeba nechybí nějak něco, jestli tady není nějaká fakt jako chyba, tak jsem všude chytal tu červenou a to bylo hrozný. Podhajská pole, příští zastávka Katovická. Jinak samozřejmě obrovský plus tady téhle mapce patří za to hlášení, jo, to už je ale asi standard u pražských map. Očekáváte prostě jako slušný hlášení zastávek, no. V realitě už je tam teda v Praze jiný hlášení, už nehlásí tady ta paní, ale hlásí nějaký pán, bohužel nevím jména absolutně. Jo, takže už to hlášení je v Praze teďka nový. A co jsem to slyšel, třeba v nějakých videích s trolejbusem 38TR, tak to hlášení jako zní tak moderně, jo, tak jako fresh, takže jako rozhodně palec nahoru, ale v OMSI jsem ho ještě nikdy neslyšel, takže předpokládám, že ještě prostě nikdo to nový hlášení tady na tyhle linky třeba nějak neimplementoval. Ale můžeme být rádi za aspoň tohle hlášení. Protože když je nějaká mapka bez hlášení, tak to vždycky působí úplně katastrofálně. Tak,
Můžeme teda jet, máme zelenou šipku, tady je to trošku prudší, takže tady pozor. Jo, je to všechno takový uskákaný tady. Já se tady přeřadím do toho pravýho pruhu. To prostě takový... takový hrubý hrozně všechno. Katovická, příští zastávka Odra. Tady třeba lidi na téhle zastávce, na té katovické, když vystupují, tak najednou chodí vzduchem, jak můžete vidět v tom levým zrcátku. Levitují, takže... A to právě, když jsem tady tu mapku poprvé zkoušel před, já nevím, je to tak čtvrt roku, něco takového. Tak jsem právě byl docela zklamaný z toho, jak ta mapka jako je zpracovaná, jo, ale hodně z vás si o to psalo a píšete si o to neustále, když jsem říkal, že bohužel tady ty linky z pražské tangenty asi vynechám, ale tím, že o to fakt je ten zájem, tak jsem si řekl, že to video natočím a uvidíme, jaký na to budou ohlasy. Po případě bych prostě zaplatil ten Patreon a natočil další linky. Odra, příští zastávka Zhořelecká. Tak co, zase nenastupují? Ne, prostě zase nenastupují. Já to ohlásím ještě jednou. No, to je prostě... Odra, příští zastávka Zhořelecká. Tak, Zhořelecká je naše předposlední zastávka a pak už je pouze sídliště Bohnice. Jak jsem říkal, asi nejpropracovanější část tady téhle kratoučké linky. Zhořelecká, příští zastávka, sídliště Bohnice. Tady budeme muset na ty lidi čekat, protože stáli teda dost vzadu. A zase si budu muset popojet, protože se nechytnou, jak vidím. Dobrý. Že se můžeme takhle podívat zvenku. Než nám tam přijdou naši cestující, zavřem si přední dveře. Jo, takže když se takhle oddálíte tou kamerou, tak prostě je to jako nic moc. No. Jo, tam už vidím nějaký 2D nákres vzadu, prostě nějaký 2D textury, aby tam bylo vyplněný tak jako to pozadí. A to by se mně třeba líbilo prostě, kdyby bylo jako všude. Já vím, že to samozřejmě těžký udělat a... nebo ne těžký, ale je na tom strávený hodně hodin práce. Já tomu všemu rozumím, já bych mapku nevytvořil vůbec žádnou. Ale prostě, když už jsme zvyklí na ten standard map pražských citybusů, tak jako to je pak jako brutální, no. Jako klobouk dolů, že si pak někdo troufne udělat další pražskou mapu. Já vím, je to úplně zase z jiné lokality a tak dále, takže jo, já tomu ve finále rozumím, že ta pražská tangenta vůbec existuje, ale být aspoň trošku podobně na tom kvalitativně, jak právě ty pražský citybusy, je docela těžký, no. Jak tady je to sídliště Bohnice, jak jsem říkal, je to tady takový už plnější. Jo, jsou tady nějaký takhle zábradlí prostě u silnice. Tady máme našu smyčku, vypadá to tady jako daleko líp, než na té druhé části, no. Té mapy. Tak, tady máme našu smyčku. Tady je jedna výstupní zastávka hned před náma, ale na té, když jsem zastavil, tak ty lidi mě nechtěli vůbec vystoupit. Takže jsem pak musel zastavit až tady na téhle, jo, takže jen tak pro info. Sídliště Bohnice, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Doufám, že vystoupí, jasně, vystoupili. Tak, paráda.
Parádička, já teda asi přemýšlím, že tady zajedu. Já si to objedu, tady asi můžu odbočit doleva, jo, proč bych nemohl. Tak, teď se jim zasekalo, protože nám na paneli zase naskočili zpátky ty kobylisy. Ono se to vždycky takhle zasekne tady u těch karos. Tak, aspoň si vyzkoušíme, jak se tady dá takhle otočit. Ale úplně v pohodě. Tam ten výkroj je docela dost velký, takže v pohodě. Tak, a my si tady můžeme hezky na tu vnitřní stranu. Tady té smyčky, tak si můžeme takhle krásně najet. A udělat si tady pauzu. Tak, takhle bych to nechal. Zabrzdit. Vyřadit. Vypnout motor, vypnout světla. Otevřu si dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže my jsme úspěšně dojeli do Bohnic, čerpáme tady pauzu. Jak můžete vidět, tak se nám krásně zobrazilo na panelech linka 200 kobylisy. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte mi určitě vědět do komentářů, jak se vám tahle mapa líbí, jak na vás působí a jestli byste chtěli nějaký videa i z těch dalších placených linek. Tak jo, odkaz máte v popisku dole pod videem a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.